Už přichází Veronika Endrštová z Člověka v tísni. Dobrý den. Dobrý den. A i pro vás, pro začátek, tři otázky. Už jste určitě už slyšela, vidíte nějaké složitosti ve vzdělávání o klimatu oproti jiným tématům, s kterými, která vzděláváte, s kterými se potkáváte? Vidím a souhlasím už s tím, co zazněli tady od kolegů a kolegyní přede mnou, tak já je nebudu úplně opakovat. Souhlasím určitě s tím, že jedním z velkých problémů je komplexnost a ta velk... ta... já to možná stáhnu k tomu, že ona pak vlastně klade obrovský nárok na ten vzdělávací systém a na učitele. Tak možná to vezmu jako ne složitost, ale jako obrovskou výzvu právě v oblasti spolupráce. A tak, aby vlastně se o tom tématu mohlo učit, tak vyžaduje opravdu jako hodně spolupráce mezi pedagogy. A aby se mohlo řešit, tak vyžaduje hodně spolupráce na té systémové úrovni, no. tak v tom vidím. A ještě možná zmíním jenom emoční náročnost toho tématu. A mám pocit, že vlastně s těma emocema možná ještě pořád neumíme tak dobře pracovat a tohleto téma to opravdu vyžaduje. Děkuji. Vnímáte už nějaké dopady své elektrické činnosti vzhledem k tomuto tématu? Já bych asi neřekla úplně jenom své. Děláme všechny ty věci hodně v týmu, více lidí a možná bych řekla lektorské a metodické. My jsme vlastně před dvěma roky, roky, vytvořili online kurz Klimatická změna, tak tam mě těší, že počet lidí, kteří ho studují, pořád roste. Teď on je tam kolem 2007. A vzhledem k tomu, že jsme mířili primárně průvodně hlavně na pedagogy a studuje ho víc studentů než pedagogů, a já myslím, že jsou to převážně studenti pedagogických oborů, tak v tom vidím nějaký dopad minimálně v tom zájmu. A když pracujeme s učiteli dlouhodobě, třeba v programu Active Citizens, tak v průběhu té doby vždycky vidím, že to porozumění tomu tématu a vlastně nějaká větší jistota jít s tím tématem do třídy jako roste. Skvělé. A i vám samozřejmě položím otázku, jestli máte nějaký vlastní klimatický závazek. No, já se taky úplně přiznám, že jsem ho neměla, ale tahle otázka mě tak rýpla trošku k tomu o tom přemýšlet. A říkala jsem si, že takový, který bych si vlastně mohla dát, je zkusit víc vystupovat z té bubliny, kde všichni spolu souhlasíme a nějak se naučit o tom tématu mluvit s lidmi, kteří nejsou na úplně stejné vlně. Dobře, já vám děkuji. Veronika Andrštová člověk v tísně. Já moc děkuji za představení a děkuji také za pozvání. já přicházím tady s posledním tématem tohoto dopoledne, a to je téma jak na klimatické vzdělávání v propojení s aktivním občanstvím. Ale mám pocit, že vlastně těch příkladů toho propojení už tady zaznělo i přede mnou docela hodně, tak já vám představím způsob, jak na to jdeme ve variantách člověku v tísně. Tak ale začnu takovým kresleným vtipem. A ten vtip sice není úplně moc veselý, ale to, co mi na něm přijde skvělé, tak je to, že o tom, jestli je klimatická změna hoax nebo není, tak se na současných samitech a na většině i dalších míst už nemluví. A to, co mi na něm přijde hodně důležité, tak je ten paradox, který oslovuje a to, že budovat v těchto, nebo snažit se v těchto oblastech o to vytvářet lepší svět, nebude nikdy úplně zbytečné a má to smysl. Na tom současném summitu ale i přesto pořád hodně důrazně zaznívá a hlavně teda z úst pořád mladých lidí, že už je ten čas, kdy musíme přestat, nebo nesmíme už dál mluvit o tom, co můžeme dělat, ale začít dělat to, co můžeme. A to, co můžeme my nějakým způsobem ovlivnit, tak je právě ta oblast vzdělávání. A my bychom chtěli víc a víc podporovat vlastně to, aby v tom vzdělávání nešlo pořád jenom o ten výklad, a už se to vím, že už se to tolik neděje, ale aby vlastně studenti měli možnost něco dělat i právě v té výuce. A z řady výzkumu víme, že právě ten výklad to úplně moc neovlivní. Já mám velkou radost, že teď v projektu, který realizujeme One Planet for All, tak učitelé na otázku, proč má mít místo u vás ve škole, nebo proč má mít klimatická změna a aktivní občanství místo u vás na škole, tak odpovídají tím, že to vnímají jako obrovskou příležitost příležitost k tomu naučit mladí lidi něco o klimatické změně, vnímají to jako příležitost i pro sebe. A dokonce to vnímají hodně jako nutnost a pár učitelů dokonce zmínilo, že pokud by to teď nedělali, tak že si sami pod sebou podřezáváme větev. Tohle je motor, který jsem ráda, že vnímáme víc a víc ze strany učitelů, ale vlastně, když se bavíme o tom vzdělávání, tak mně nějak přijde důležité se podívat na to, jak jsou na tom vlastně mladí lidé s klimatickou změnou. Já vím, že už některé věci tady zmiňoval Petr Daniš ráno a já jsem vytáhla pár slajdů z výzkumu České klima 2021, které dělali výzkumníci z Masarykovy univerzity a Green Dogs, a které na náš požadavek rozšířili vlastně i na skupinu 15 až 20 let. A ty slajdy se týkají hodně právě toho, jak se mladí lidé zapojují v oblasti aktivního občanství. A tenhle říká, že se nějakým způsobem zapojují, ale zapojují se primárně v té oblasti sociálních sítí, diskuze na nich a takových jednorázových akcí, jako jsou petice a mnohem méně nebo téměř úplně minimálně v oblasti nějaké dlouhodobé spolupráce třeba na té lokální úrovni. A je to vlastně příležitost pro ten náš typ vzdělávání. Zároveň, stejně jako v celkové populaci, už naprostá většina, kolem 84% mladých lidí, říká, klimatická změna reálně probíhá a vlastně jsou si vědomi i toho silného antropogenního vlivu jako příčiny. Myslím, že tady zazněly už i ty slabé znalosti o změně klimatu. Já si nemyslím, že jsou úplně nulové, to rozhodněné, ale pořád takové mílky jako zaměňování ozónové díry a skleníkového efektu se potom projevuje i v tom, když studenti přemýšlí vlastně o tom, jaký projekt realizovat, a hodně věcí se mixuje dohromady. Takže tady rozhodně silné pole příležitosti jak pro výuku učitelů, tak studentů je velké. A to co, to, co nám vstupuje do té hry možná právě nově jako hodně silný faktor, tak jsou právě ty extrémně silné emoce, kdy z výzkumu oslovených mladých lidí vyplývá, že každý desátý z nich zažívá extrémně silné pocity bezmoci, strachu, smutku nebo vzteku. Jsou hodně spojené ty emoce se současnou situací, ale i právě s pohledem do budoucna. A není to úplně něco, co by podporovalo aktivní občanství nebo nějakou chuť právě v téhle oblasti něco dělat. A rozhodně to není dobré startovací pole do vlastního osobního života. A to, co chci ale vypíchnout z těchto emocí, tak je právě ta nadějná, a ta je v naději. A ta naděje se tam objevuje také a ta se také ukazuje i v jiných výzkumech jako naopak ten dobrý hnací motor, který může posílit a nějak. Vlastně v nějakou reálnou akci přetavit i ty postoje, které jsou vlastně tady poměrně silně zastoupené i v oblasti přesvědčení, že bychom se jako mladí lidé, kam já už teda nepatřím, měli snažit snižovat dopad na změnu na klima, a taky přesvědčení, že vlastně opravdu můžeme něco změnit, když podnikneme nějakou společnou akci i třeba na úrovni České republiky ve smyslu nějakých systémových opatření. Co je ale taková trošku smutná tečka tady za těma pár slajdy, je, že když jsme se vlastně ptali těch mladých lidí, jak vnímají oni sami, že jim škola pomáhá vlastně v rozvoji globálních kompetencí, teď nemyslím teda opravdu jenom kompetencí ve vztahu ke změně klimatu, ale v širším ohledu, tak pouze čtvrtina z nich uvádí, že rozhodně ano, nebo alespoň docela hodně. Takže tady příležitost je velká. A já si nemyslím, že tou bariérou jsou učitelé, ale že jsou to bariéry, které stojí před učiteli a o to víc si vážím toho, že jsou tady ti, kteří jsou ochotní se pustit i do takových dlouhých komplexních programů, které jim třeba v tuhle chvíli nabízíme. Mezi ty bariéry určitě patří i právě ta komplexnost toho tématu a tak, jak ji budu teď popisovat, tak si uvědomuju, že pořád vytváří poměrně jakoby vysokou prahovou podmínku pro řadu učitelů, ale o to víc si cením, že do toho jdou. My jsme se rozhodli, po té, co už asi přes 10 let pracujeme tady s tou metodikou Active Citizens, kterou jsme adaptovali z britského prostředí a která řešila vlastně aktivní občanství na obecné úrovni, bez ohledu na to, k jakému tématu ho potom vlastně ty studentské týmy vztáhnou, tak jsme se rozhodli jeho cíleně ten metodický přístup propojit s tématem klimatické změny. Já už jsem tady zmiňovala na začátku, že jsme před dvěma lety vytvořili online kurz Klimatická změna, který je určen primárně pedagogům, ale také k tomu, aby mohli s videí a s informacemi z toho online kurzu pracovat i ve výuce. A, a Snoubí se tady vlastně jak faktická základna, tak právě i otázka možných řešení situace v České republice, globálního, globálního kontextu, aktivního občanství a také způsobu, jak efektivně o klimatické změně učit právě v propojení s aktivním občanstvím. Já to teď nebudu zmiňovat, jenom tady upozorním na mnohem lepší představení téhle oblasti, kterou najdete právě v online kurzu a mluví o ní Honza Činčera právě v propojení s různými výzkumy efektivity přístupu, které nabízí právě vysokou míru participace, zapojení studentů do místní komunity a vlastně propojení toho lokálního kontextu s globálním přesahem. My se snažíme tohleto dál pořád v programu Active Citizens udržovat a vlastně cílit na to, aby ve finále měli studenti nějak posílené právě vědomí vlastní účinnosti i díky tomu, že třeba vstoupili do kontaktu a do spolupráce s nějakými dalšími aktéry v komunitě a sami něco vytvořili. Myslím, že ten přístup se moc nelíší od toho, co už tady představovali kolegyně přede mnou. Já v podstatě možná nabídnu trošičku víc tu rovinu, která jde přes společensko v jední rovinu než přes tu přírodovědnou, i když s tou teď právě začínáme taky. My v současné chvíli máme za sebou spolupráci se sedmi školami, které byly schopné vlastně v tom programu vydržet i přes covid. Všechny jsme Všichni vydrželi i v té onlineové podobě po celou dobu. V tuhle chvíli vlastně začínáme spolupráci s další skupinou učitelů, zase ze sedmi škol. A jenom pro vaši představu, učitelé prochází v rámci toho ActiveCity znu chráníme klima kolem 60 hodin online nebo prezenčního školení. K dispozici v průběhu té doby toho školního roku mají náš čas a nějakou mentorskou a konzultační podporu. A zároveň se snažíme vlastně jak učitelům, tak studentům nabídnout vždycky setkání s několika odborníky. Právě minulý týden proběhlo takovéhle online setkání s Marí Šabackou a nabízíme také setkání vlastně s mladými lidmi, kteří už v té oblasti něco podnikají. Část toho školení se odehrává v takové přímé spolupráci učitelů a studentů, kdy tři dny stráví vlastně na plánování toho projektu dohromady. A Takovou výhodou tohohle běhu je to, že můžeme nabídnout i finanční podporu ve výši 8 tisíc na realizaci toho projektu. To uděláme jenom teď takovou malou reklamu, protože to je nabídka nejen pro ty naše zapojené školy, ale i třeba pro studenty v C od Valize nebo v jakékoliv jiné, kde se vrhnou do nějakého svého vlastního projektu, tak si mohou u nás zažádat o tenhle příspěvek. Tak a teď já už se pustím trochu do popisu toho, jak my postupujeme v rámci metodické práce v activityzmu, právě v propojení s tím klimatem. Tady máme takovou symboliku řeky, která právě začíná od těch pramínků a začíná vlastně od pohledu na to, kdo jsem já a co je moje identita? Přes dialog já a ty, komunitu Přímo ten projekt a jeho plánování a nakonec jeho realizaci. A já ke každé té fázi se pokusím trošičku blíže popsat, jak na to jdeme právě ve spojení s tím tématem klimatické změny. Tak a tady, vždycky než vyplujeme, tak teď se snažíme právě nějak cílit na ten jeden z pilířů kvalitního klimatického vzdělávání v tom, abychom byli přesní a kritičtí. A vždycky tu prvotní fázi, kromě nějakého seznámení a domluvení pravidel spolupráce, věnujeme právě tomu faktickému porozumění a zorientování se v tématu klimatické změny. Snažíme se do toho zapojit i jiné věci, než jenom online kurz. Snažíme se to dělat i v tom reálném prezenčním potkání. A také s využitím třeba aplikace ActionBound se snažíme vést učitele vlastně přímo do té krajiny a třeba do hledání nějakých možných scénářů vývoje konkrétní krajiny ve vztahu s faktickými informacemi, které mají třeba v podobě grafů. A pak tady přichází právě ta úvodní fáze, je to takové klasické setkání a já, když mluvím vlastně chvíli o učitelích a chvíli o studentech, tak je to proto, že to, co my vlastně děláme s učiteli, tak oni následně vlastně ve stejné podobě realizují se svými studenty. Kromě toho, že se takhle potkají a vlastně ujasňují si, do jakého projektu to vstoupili, tak si taky ujasňují, co je vlastně pro ně aktivní občanství a kdo je aktivní občan. Tu definici vlastně si vytvářejí sami a následně ji taky konfrontují s tím, jaký je jejich vlastní postoj k aktivnímu občanství a v, jakém, v jaké formě si ho vlastně umí sami za sebe představit. Já už jsem přeskočila do fáze já a tady vždycky červeně vidíte vysvícenou oblast, kterou tam zatím pracovně vlastně přidáváme tak, aby byla dobře provázaná s tím tématem klimatické změny. To taky znamená, že vlastně my tu metodiku teprve adaptujeme a v příštím roce bude kompletně upravená právě na to téma. A když se bavíme o fázi já a moje identita ve vztahu ke klimatické změně, tak Vlastně se snažíme tady projít uh, takovými aktivitami, ve kterých si mohou učitelé i studenti nějak zvědomit a ujasnit, jaký je jejich vztah k přírodě, na jakých hodnotách se zakládá. Ale potom taky se vlastně nějak postavit k různým tvrzením, které se klimatické změny a jejího řešení nebo příčin uh, dotýkají. Uh, často pracujeme vlastně s nějakými postojovými škálami, uh, s a s následným vlastně taky ohledáním toho, co mě vede k tomu, že si stoupnu na té škále tam, kam, tam, kam si stoupnu. Tady je vlastně ukázka i takové aktivity, kterou jsme právě dělali nakonec v online prostoru, ale i v offline, kdy potom už spojujeme téma vlastně aktivního občanství a klimatické změny a hledáme, která vlastně podoba toho aktivního občanství nebo která akce se dá považovat za aktivní občanství a která je pro mě zároveň přijatelná nebo nepřijatelná. A není to jenom samozřejmě to, která, ale hlavní, co tam v tu chvíli je důležité, tak proč, co jsou ty důvody zatím a co jsou ty moje postoje, které mě motivují k tomu, že do ničeho bych se pustila a do ničeho už ne. Ve fázi já a ty, dialog, tak už se snažíme stavět vlastně na tom, že víme, Víc o klimatické změně, ale potřebujeme vlastně v tom nebýt úplně sami a potřebujeme být schopni se o tom tématu bavit s ostatními. A to, jak se bavíme, tak vlastně nějakým způsobem může odhalovat nějaké důvody, co za mě je etické řešení, co za mě je důležité řešení. A vlastně v tomhle potkání se s druhým hledáme. Na čem se zhodnem, na čem se nezhodnem a v čem ten dialog já můžu ještě otevřít k tomu, abych změnila třeba já svůj vlastní postoj nebo nezměnila. Tady vpravo vidíte takovou fotku, kdy pracujeme se škálou právě různých výroků, které říkají, proč je vlastně důležité klimatickou krizi nějakým způsobem řešit. A vlastně se tam ukazuje, že pro někoho je mnohem větším motorem to, že to třeba souvisí s mojí vírou a s tím, že vlastně moje víra mi říká, že takovýmhle způsobem bych se měla starat o zemi. A nebo se vlastně vyjevuje, že někdo má zatím úplně pragmatické důvody, ale že jsou to vlastně důvody, které potom nás také vedou k různým typům řešení. Takže to potkání bývá často hodně živé, hodně kontroverzní, a protože se v něm právě vyjevuje spousta emocí, tak se vlastně zaměřujeme teď i hodně na to, abychom rozpoznali, co ty emoce v tom dialogu dělají, jaké potřeby třeba stojí za tím, že se k, té, k tomu tématu stavím tak, jak se stavím. A jak ten dialog zároveň být schopni vést tak, že se nezasekneme jenom na tom, že každý máme trochu jinou strategii toho řešení, ale že vlastně u toho prožíváme hodně podobné emoce a na tom se aspoň potkat a pak se zkusit v tom dialogu posunout zase o kousek dál. A když se posunu do té fáze 3, my společně, tak tady je to také podobné, jak už tady bylo několikrát zmiňováno. Učitelé i studenti tady vlastně vychází víc z té bubliny školy A dívají se vlastně na to, co je komunita, jak to funguje v komunitě z hlediska vlastně třeba ohrožení změnou klimatu, jaká adaptační opatření už tam třeba se nějakým způsobem rozvíjejí. A taky se dívají vlastně na to, jak o tom tématu uvažují třeba jejich, jejich sousedé. A když k tomu doplním ještě takovou jako globální rovinu, tak vlastně se díváme i na to, jak je to téma systémově provázané a jaká je vlastně globální rovina přemýšlení o tom tématu, nejen lokální. Příkladem může být právě tohle, je to taková mentální mapa, kdy, kdy například na příkladu více skleníkových plynů hledáme provazbu, čeho více nebo méně to znamená, ať už v tom přírodním nebo společenském prostředí. Stejně tak vstupují právě do komunity a mapují, mapují z hlediska toho, jak vůbec ta krajina kolem nich vypadá, nějakým způsobem tím zvědomují, jaké příležitosti nebo hrozby v tom jejich okolí se objevují. A protože je blížší vlastně mladým lidem hodně tahle forma komunikace přes obraz, tak využíváme třeba metodu photovoice, kdy studenti vychází vlastně ven a někdy úplně i s tím základním zadáním klimatická změna u nás v komunitě zachycují, co vlastně vnímají, že je buď projevem nebo nějakou příčinou nebo důsledkem té klimatické změny. Tady je to víceméně bez textů, ale někdy k tomu vlastně tvoří ještě takové krátké texty, které vlastně reflektují, jak to jejich přemýšlení o tom, tak i třeba nějakou emoční reakci na tu situaci. Tady je příklad průzkumu, který dělali studenti ve Friedlandu, kdy zjišťovali, jaký je názor lidí v jejich okolí na klimatickou změnu. A pak už přichází to finále. Finále je projektové plánování, které vlastně se snažíme motivovat studenty, aby vycházelo z toho, že znají nějakým způsobem potřeby ty komunity, že se snažili je proskoumat a snažíme se jim taky vlastně vytvořit nějaké bezpečné prostředí v tom, že právě zveme jejich vrstevníky, kteří už něco realizovali a tím často i radí s tím, jak mohou ten jejich vlastní projekt udělat. Snažíme se, aby si mohli vyzkoušet ten projekt na nečisto, ať už když jsme v onlineu nebo v offline. A pak už přichází poměrně tvrdé projektové plánování od vizí cílu až po tu samotnou realizaci. Já tady zmíním jenom jeden příklad projektu, který realizoval právě v loňském roce střední zemědělská škola v Poděbradech, kteří se zaměřili na biodiverzitu nebo podporu životu hmyzu a zadržování vody v krajině uspořádali vlastně takový projektový den pro děti z mateřských škol, kde jim hodně představovali vlastně to, jak žije hmyz a kolik vody spotřebovává. Vytvořili takovou naučnou stezku, která je normálně teď přístupná veřejnosti a která obsahuje jak ty informace, co vidíte na té tabuli, tak je tam QR kód a tam je vlastně řada dalších informací. A co je pěkné, že oni jsou takový hmatatelní uh, hodně. Uh, tohle je vlastně oblast, ve které si naplánovali v tom červnu, že by chtěli udělat uh, takové jezírko na zadržování vody. A teď už to tam vypadá takhle, už kutají a chtějí tam zadržovat vlastně vodu uh, z těch okolních střech a tím uh, vlastně zalévat následně. Tak tohle je tým, který na tom pracoval, a my se pak s nima přesouváme ještě do jednoho setkání na konci toho školního roku, kdy se ohlížíme za tím, jaké to pro ně bylo. A takhle reflektovali v loňském školním roce studenti, že jim vlastně ten projekt něco přinesl. Tak, já mám radost, že tam je nezdávat se a dojít do konce, že se méně bojí a že jsou víc odhodlaní. A tohle si napsali sami, že našli nějakou změnu, tak já doufám, že tu změnu budeme hledat dál a že v příštím půl roce na tom webu učím o klimatu, budete moci mít k dispozici i metodiku, o které jsem tady mluvila. Tak děkuji za pozornost. Já děkuji Veronice Endrštové, člověka v tísni a i na vás mám nějaké dotazy, které v průběhu přišly. Během vaší prezentace jste to malinko zmiňovala, ale stejně, tak ten dotaz položím, co přišel, co se myslí tím aktivním občanstvím? Co se myslí aktivním občanstvím? Já se mluvám už trošku chraptím. My v kontextu toho programu tím myslíme v podstatě to, že studenti vytvoří vlastní projekt a že reagují na, nějakou, na nějaký problém v té komunitě. Že nezůstávají úplně na půdě školy, ale že vlastně vystupují do toho reálného života kolem sebe a přichází s nějakým řešením. Zároveň se vlastně snažíme s nima probrat i to, aby sami byli schopni vlastně rozpoznat třeba mezi aktivismem, mezi něčím, co přispívá k nějakému systémovému řešení a aby vlastně aktivně vstupovali do kontaktu ještě s někým dalším v té komunitě. Takže pro nás je to asi takovýhle souhrn toho, že řeším něco ve společném prostoru s ostatními. Mhm, hmm. Děkuji. A druhý dotaz. Co je pro vás tím hlavním motorem pro práci s pedagogy? Pro mě osobně. Jo, tak asi pro, nás, pro nás všechny. Nebo asi. pro vás všechny. <laughs> <laughs> uh, tak uh, asi motorem je, když vidíme, že to funguje a že to baví jak ty učitele, tak vlastně v tom nacházejí smysl. A sami v tom vidíme furt smysl, no. tak hlavně vidíme, že ten problém tady je a že je potřeba ho prostě řešit. Skvěle. děkuji velice. Veronika Endreštová, Člověk v tísni. To byl poslední mluvčí našeho dopoledního bloku, této konference. Čeká nás hodinová polední pauza a v jednu hodinu se budeme těšit na odpoledních workshopech. Takže konference ještě nekončí. Máme hodinku do jedné hodiny na to, abychom vyřídili, co potřebujeme. Předpokládám, že oběd. A ve 13 hodin se na vás těšíme zpátky.